Persiho. Zastavuje Kotouč, ještě ve středním pásmu, pád jednoho z čárových rozhodčích. Nepříjemná situace, dostal tam tvrdý hit od jednoho z hráčů, který projížděl kolem. Tohle nevypadá vůbec dobře, opravdu velmi tvrdý náraz na mantinel. Petr Müller dokonce volá zdravotní četu z vítkovické střídačky. Tady sledujte v pravém okraji obrazovky, která ta situace přijde. A je to Vladimír Rožánek, který se dostal mezi strnady a mantinel. Kladenský hráč hitoval, to nevím.